Popeleční středou začal pro křesťany 40-denní půst, který předchází Velikonocům, nejvýznamnějším křesťanským svátkům oslavě zmrtvých vstání Ježíše Krista. Litoměřický biskup Jan Baxant při této příležitosti sloužil v katedrále svatého Štěpána mši svatou s udílením popelce. Přijetí popelce je znamením kajícnosti převzatým z biblické tradice a uchovávaný v církvi až do současnosti. Symbolicky se tak naznačuje stav člověka, který vyznává před Bohem svoje hříchy a vyjadřuje vůli učinit pokání s nadějí, že mu Bůh odpustí. Popel, symbol smrti a nicotnosti, se získává ze spálených palmových a olivových ratolestí, u nás z kočiček, tedy ratolestí vrby jivy, posvěcených v předešlém roce na květnou neděli.